Já jsem Nikos a já vás zdravím u nového videa, no a dneska to bude opět vlog, já se omlouvám, že to nahrávám takhle venku, ale spal jsem u kámoše a teď jdu domů a neměl bych čas kdy natočit úvod na tento vlog, protože jedu pryč a pak rovnou jedu na hokej, takže bych to neměl kdy natočit a jelikož dneska nejde na hokej ani můj editor střihač, takže očekávejte možná kratší vlog, protože hrajeme proti Prostějovu. A chci si to užít, protože to bude prostě Prostějov, je to skoro jakoby derby nějaké, se dá říct, a chci si to pořádně užít, takže něco natočím, ale nebude to tak jako klasický vlog, bude to mít možná 5 minut, možná o trošku víc, možná o trošku méně. No a jak už jsem teda říkal, dneska nás čeká zápas s Prostějovem. První zápas domácí, který jsme hráli na Cokolovem, který jsem natáčel, jsme prohráli 2-1. Potom jsme hráli venku na Čumperkem a tam jsme zvítězili 3-2 po prodloužení, takže máme pouhé 2 body. No a my dneska musíme urvat ty 3 body. Už nám také hraje nová posila Ivan Litvinov, mladý obránce. No a uvidíme, jak to bude, takže dneska teda zápas s Prostějovem. Takže tu ještě výsledek minulého zápasu. V tom Šumperku už jsem vám říkal výsledek, tak to ještě takhle budete mít. No uvidíme, co dneska stíneme nahrát, takže pokud se vám vlog bude líbit, tak samozřejmě odběr, like, koment a sdílení. A my se uvidíme před Gas Control Arenou. Takže čau.
37-31. Yeah.
Vlček ven, Vlček ven, Vlček ven, Vlček ven, a ještě ho! Vlček ven! Vlček ven, Vlček ven, Vlček ven, Vlček ven! Dobrá, Rando. Děkuji.